Dobrý den, milí přátelé. Vítám vás u dalšího videa. Máme před Vánoci a než se do toho pustíme, tak bych vás ráda pozvala na poslední prosincový webinář a ten se koná 18. prosince, myslím, že je to pondělí, a je na téma tradiční techniky v astrologii. Tento webinář je zaměřený hlavně pro pokročilé astrology, protože se budeme věnovat tématům, jako jsou sekty v horoskopu, triplicitní vládci a vládci hranic. Takže pokud máte zájem, můžete se ještě na poslední chvíli přihlásit, pár míst mám ještě volných. Jinak v lednu, kdo byste chtěli, tak se můžete připojit na webináře, které jsou věnované začátečníkům. Budeme probírat slunce, kde máme znamení lva a kde máme slunce v horoskopu. A také se podíváme na jednu z prognostických technik a tou jsou sekundární direkce. Zase všechno si prakticky ukazujeme na vašich osobních horoskopech. Veškeré podrobnosti o mých webinářích, o konzultacích, osobních setkáních se můžete dočíst na mých webových stránkách www.ctuhoroskopy.cz. Pokud byste měli zájem o webináře, můžete mi psát i na můj e-mail vikti@centrum.cz nebo mi můžete zavolat na můj telefon 603 572 667. Takže přátelé, pojďme se podívat na prosincové novoluní. Prosincové novoluní se odehraje 13.12. v brzkých ranních hodinách, někde kolem 00:30 v noci, na 20. stupni znamení Střelce. Toto novoluní, nová lunace, navazuje tak trochu ještě na to, na ten předchozí úplněk, protože ten byl v blížencích a byl ovlivněn energií Marse. V tomto novoluní ten Mars není tak silný, protože už se novoluní od toho Marse separuje, vzdaluje, nicméně ten jeho vliv tam pořád je cítit a pořád tam doznívá. Novoluní je v proměnlivém Střelci. Jupiter jako vládce toho novoluní je retrográdní v Býku. Novoluní je v kvadrátu na Neptun. Takže když to všechno sečteme a podtrhneme, tak v tom vidím trochu chaotičnosti. Kvadrát Neptuna na novoluní v proměnlivém Střelci není úplně spořádané novoluní. Je to novoluní, kdy zapomínáme, děje se příliš mnoho věcí, nestíháme, je kolem nás příliš živo a je tu možnost na něco zapomenout, něco přehlédnout a cítit se ne úplně v klidu. Když to připodobním, tak mě to připomíná halu velkého letiště, kde hledáme, kam máme jít, ale ničemu nerozumíme, nerozumíme řeči, nevyznáme se v té hale, nevíme, kam máme jít, nikdo neví, co tam děláme, všude kolem nás proudí jenom lidé, někdo něco hlásí a je to takové střelecké, to znamená cestování, přemísťovat se, cestovat, navštěvovat například před Vánoci své rodiče nebo příbuzné. Možná se někdo chystáte na dovolenou, takže Střelec určitě přeje cestování, ale můžeme na něco zapomenout. Můžeme zapomenout někomu něco říct, někým se správně domluvit a mohou vznikat různá nedorozumění, zmatky a tak trochu chaos. Je kolem nás příliš mnoho informací, příliš mnoho aktivit. Toto novoluní samozřejmě bude zasahovat do Vánoc, protože vlastně vliv těch novoluní působí vždycky do dalšího novoluní. Takže budou ovlivňovat i atmosféru Vánoc. Takže buďte spíš pomalejší, dělejte všechno s rozvahou a snažte se na nic nezapomenout, na nikoho nezapomenout. A když dojde k nějakému nedorozumění, tak se holt nedá nic dělat, takový je život. Každopádně toto novoluní geograficky prochází oblastí východní Číny a vůbec té východní Asie.
Takže i tato oblast se může stát trochu více zřejmou nebo více vynikat události, které se tam budou v tomto měsíci dít. Další astrologickou událostí, kterou nesmíme opominout, je retrográdní Merkur. Merkur se stává retrográdní právě v období toho novoluní ve Střelci. Retrogradita nastává u Merkura zhruba tak třikrát ročně a stane se to, že Merkur se dostane blíže k naší Zemi, než je u něj obvyklé. To znamená, že všechny záležitosti, které Merkur signuje nebo které ovládá, se stanou trošičku vykolejené a zpomalené. Je to obchod, komunikace, doprava, cestování, telefonování, četování, různé sociální sítě a veškeré komunikační vlastně technologie, všechno, co nás spojuje s druhými. Všechno, čím můžeme komunikovat s druhými, ať už jsou to cesty, dopravní prostředky nebo ty technologie. Tak to všechno může trošičku více haprovat, když je Merkur retrográdní, ne u všech, zase záleží na vašich individuálních horoskopech, jak jsou tímto jevem poznamenány. Tato retrogradita se dá rozdělit zhruba do dvou částí. Merkur se stane retrográdní v době novoluní, to už jsem říkala, na 8 stupních Kozoroha. Merkur se v Kozorohu cítí docela pěkně, takže to je takové konstruktivní postavení a do té doby, dokud bude retrográdní, ale ještě pořád v tom Kozorohu, tak si myslím, že je to pro nás obecně velmi konstruktivní. Je to takový projektový manažer Merkur v Kozorohu. Umí perfektně zorganizovat čas a veškerou organizaci vlastně na té stavbě. Jo, pokud to přirovnáme třeba k nějaké stavbě, vyřeší všechny dodávky, vykomunikuje veškeré záležitosti, které jsou potřebné k tomu, aby všechno šlapalo a fungovalo tak, jak má. Takže Merkur v Kozorohu určitě super pro management, organizaci. Pokud je retrográdní, tak můžeme více revidovat věci, věci můžeme více promýšlet do hloubky a rozvažovat velmi racionálně to, co je potřeba udělat, zařídit a co potřeba naopak vůbec není. Problémem se stane Merkur, až přestoupí v té retrograditě z toho Kozoroha do znamení Střelce, protože tam už se Merkur úplně dobře necítí. To znamená, že od toho 13. prosince, kdy začne být retrográdní, zhruba do toho 23. prosince, to je těsně před Štědrým dnem, bude v Kozorohu. Tam bych se snažila věci organizovat, zajistit, připravit si účetnictví, veškeré podklady. Merkur v Kozorohu je vždycky ke konci kalendářního roku a mně to koresponduje s tím, jak lidé nakupují vlastně i diáře nebo začínají tak přemýšlet, co bude příští rok, začínají si postupně organizovat práci a priority do následného kalendářního roku. Organizace časová, Merkur v Kozorohu. Kupujeme diáře, také mi to s tím každý rok velmi koresponduje. No do toho Štědrého dne bychom toto všechno měli stihnout, protože potom, jak už jsem řekla, Merkur přestoupí do Střelce a tam je Merkur velmi problematický. Je to místo, kde se necítí dobře a ještě tam bude retrográdní až tedy do 2. ledna, tedy přes Silvestra. A tam můžeme spousta věcí naslibovat, můžeme se stávat možná trochu maničtí nebo fanatičtí, můžeme tam více přehánět a plánovat věci, které ani není možné splnit nebo jim dostát. Takže vlastně
To je situace kolem toho našeho novoluní, je taková trochu chaotická, možná ke konci roku trochu zpomalená, ale rozhodně ne nějak výrazně negativní. Ale k dalším okolnostem nebe nad námi se dostaneme ještě koncem roku, ještě připravuji jedno video a já se na vás budu těšit. Bude to určitě ještě před Vánoci, takže zatím vám přeju krásný advent, mějte se krásně a snažte se být co nejvíce v klidu a v pohodě.